Let the bodies hit the floor. Let the bodies hit the floor. Let the bodies hit the floor. Let the bodies hit the Vítejte v našem novém televizním pořadu. Dnes se budeme zabývat dětmi v předškolním věku. Co je to vlastně ten předškolní věk? Sami jsme si nebyli moc jistí. A tak jsme udělali malou anketu. Podívejte se teď na její výsledky. Období, kdy dítě půjde do školy. Děti než jdou do školy. Takže to je věk dětí, jdou do školy. Mám teďka jednu dceru, která v předškolním věku chodí do mateřské školky, bude mít 5 let. Teď dokonce víme, kde tyhle děti hledat. Vydali jsme se tedy do školky a našli jsme tam spoustu dětí v předškolní věku. Máme 3 oddělení, navštěvují mateřskou školu dětí od 3 do 6 let. Tady přímo v oddělení máme smíšené děti, jsou tady děti od 4 do 6 let. Potom máme ještě nahoře maláčky, tak ti už jsou samostatně, protože to by na ně bylo asi náročné zvykat si mateřskou školu a mít vedle sebe ještě. Zeptali jsme se paní učitelky, co s dětma provádí. Odcházejí od 6 hodin od rána, odcházejí ve 4 hodiny odpoledne. Jak se schází, tak se přivítáme, nabídneme jim tady hry, hračky, kreslení, co chtějí, aby si zvykli na příchod v mateřské škole. Takové spíš ty volné hry, do ničeho je nenutíme. Potom až kolem té 8:45 po svačině začínají řízené činnosti. To znamená, že podle témat, která máme tady v sepsané mateřské škole, které si vybíráme na každý týden, tak s nimi děláme různé zaměstnání. To znamená, povídáme si, hrajeme hry, kreslíme, malujeme, je to všecko formou hry nebo formou tvořivé dramatiky. Potom jdeme ven s dětma, potom následuje oběd, odpolední odpočinek, u kterého nemusí děti samozřejmě spát, odpočívají, můžou si knížky prohlížet, můžou si malovat, takové ty klidové činnosti. A odpolední zájmové činnosti, to je taky takové to volnější kreslení nebo modelování, hry u stolečku, v lehárně, jakékoliv, když je hezké počasí, tak ještě pobyt venku a to je všechno. Jo. Hrajete si tady rádi? Jo. S čím se tady třeba hrajete? S domečkem. Mhm. Se stavebnicama třeba. Učíte si třeba poznávat? Nikdy. Některé. Jo, jenom některé. Teď už víme, kde děti najít a co přes den dělají. Ještě by to chtěl zjistit něco o jejich psychice. Zašli jsme si proto za odborníky. Za takovou základní činnost tohoto věku považuje dítě hru. Hra je pro něho vlastně určitým druhem práce. To by rodiče měli využít jako vynikající výchovnou možnost, protože právě v té hře mohou dítěti vysvětlit spoustu věcí, mohou vysvětlit dítěti, jak to v životě a ve společnosti funguje, a v té hře taky mohou zjistit, co vlastně to dítě trápí.
Takže je hodně důležité, aby se vlastně rodiče do té hry zapojovali. Jinak v tomto věku má dítě spoustu zážitků, které se potom vlastně stávají prvními vzpomínkami i v dospělosti. Proto, aby ten dospělý potom jednou byl vyrovnaný, byl spokojený, byl harmonický, tak je důležité, aby převažovaly vzpomínky kladné. V tomto věku má dítě, nebo trpí dítě nejistotou. Dítě je nejisté jak v mezilidských vztazích, tak je nejisté vlastně i v tom svém okolí. Mnozí dospělí dělají často chybu v tom, že vlastně neposkytnou dítěti hranice, že nevedou své dítě pevně. Důležité je, aby rodiče dítěti ty hranice poskytli, aby mu řekli, co může a co už nesmí, a aby ho vlastně tímhletím způsobem v té společnosti a v tom svém okolí zorientovali. Další věc, o které bych se zmínila, je vlastně práce v tomto období. Dítě asi ve věku 4 let už začíná spontánně pomáhat. A asi od 5 let bychom měli dítěti dát, co by rodiče, už nějakou pravidelnou práci, nějakou pravidelnou činnost, nějakou jednoduchou činnost, čili něco, co bude pravidelně vykonávat, něco, co se bude pravidelně starat. Ať už to je třeba pejsek, péče, určitá péče o pejska, nebo nějaké jiné domácí zvířátko, anebo nějaká jiná činnost. Dítěte a psychika dítěte je v tomto věku velmi křehká, velmi zranitelná, takže rodiče by se měli dítěti hodně věnovat, měli by se snažit poznávat jeho individuální potřeby. Zeptali jsme se paní. 17 let a ještě nikdy jsem to nedělal před kamerou. A že se nějaký starý dída dívá, tak jsem levný, potřebuju drogy. Jsi náhodou. Já nejsem náhodou. To nerecu, jo. Už to muset prostříhat.